Dobrý den, moje jméno je Martin Felkl a nyní vám představím svoji semestrální práci s předmětem multimediální a grafické aplikace. Jako historický artefakt jsem si vybral tyto boxerské rukavice, které ale na zpracování byly těžší, než jsem původně čekal. První částí semestrální práce byla fotomontáž, se kterou jsem si poradil tak, že jsem vytvořil scénu, kde zápasím sám se sebou. Začal jsem s prázdnou fotografií dvora, kam jsem doplnil čáru reprezentující boxerský ring. Potom jsem ořízl sebe i boxerské rukavice a vše se skládal dohromady. Nakonec jsem dodělal některé detaily, přidal stíny a upravil jas, kontrast a teplotu barev, aby jednotlivé fotografie lépe zapadly do výsledné fotomontáže. Ve druhé fotomontáži už pouze stojím s monoklem nad spadlou rukavicí. Protože jsem zde postupoval podobně jako u první fotomontáže, tak se můžeme přesunout k druhé části semestrální práce, kterou byla vektorizace. Vektorizaci jsem provedl třemi způsoby. Obtahem, překryvem a automatickým trasováním. Z těchto metod mi nejvíce vyhovovala metoda obtahem. Během automatického trasování mi asi třikrát spadl Inkscape, ale jednoznačně nejhorší byla metoda překryvem kvůli nepravidelným tvarům rukavic. Poslední částí semestrální práce byl 3D model, který mi zabral nejvíce času, protože jsem něco takového dělal poprvé a nepravidelné tváry rukavice mi to moc neulehčily. I tak si ale myslím, že jsem se s tím popral docela dobře a s výsledkem jsem spokojený. Na závěr se po nás ještě chtělo, abychom svoji osobu přidali do jednoho z rendru, takže jsem vytvořil tuto scénu, kde se opírám o obří rukavici. To je z mé práce všechno, děkuji za pozornost.